si myslím zemi, můžeš hádat. Tak mi řekni něco pro začátek. Třeba, jak ta země vypadá? Je daleko na severu. Když se koukáš na její mapu a přivřeš oči, tak by to třeba mohlo být sněhulák s koštětem v ruce. To myslíš vážně? Docela se to k té zemi hodí, protože je tam hodně dlouho sníh. A co tam lidi dělají v takové zimě? Chodí do speciálních místností, kde je naopak velikánský vetr a jsou tam úplně nahatý. To je trochu sprostý. Ale ne, není, tam je to úplně normální. A ty, co se stydí, si vezmou ručník. A když už je jim vedro úplně k nevydržení, vyběhnou nahatý ven a plásnou sebou do sněhu. Jo, ty myslíš saunu? Finskou saunu? Tak to je Finsko. Jo, jo, uhádla jsi, je to Finsko. A ve Finsku se mluví finsky? Finsky a taky trošku švédsky, protože to je hned vedlejší země. Hlavní město Finska jsou Helsinky. V Finsku se říká země tisíce jezer a ostrovů, ale doopravdy jich je mnohem víc. Vůbec by si je nespočítala. A taky mají hrozně moc lesu. Rostou tam borovice, smrky a břízy. Hodně lidí pracuje v lese a hezky se o ně starají. Ale asi je to tam hodně drsný, protože tam žijí losy, hnědí medvědi a vlci. A Laponci, tak se říká lidem, kteří žijí úplně na severu, kde je největší zima, chovají stáda sobů. A jak vypadá sob? Je to příbuzný jelena, akorát že větší. A když si je ochočí, tak jim tahají sáně. To je dobrý. Mají jednu specialitu. Říká se jí půlnoční slunce. Víš, co to je? Slunce o půlnoci? Skoro. V létě tam slunce nikdy úplně nezapadne, takže je pořád trochu vidět. V zimě je naopak dlouho tma, protože vůbec nevyjde. Zima a tma. Co tam ty lidi dělají, když nejsou zrovna v sauně? Asi jak kdo, třeba píšou pohádky. Umínci jsou napsaný ve Finsku. Taky hodně sportujou a říkají svým sportovcům létající Finové, ať jsou dobrý v běhu nebo ve Formuli 1. A taky si můžou telefonovat. To můžou přece lidi všude. Ale tady na to jsou specialisti. Vyrábějí mobilní telefony. Aha, tak to jejich vlajku asi taky znám. Ukaž, co na ní mají. Modrý kříž jako přeškrtnutí. Spíš to vypadá jako modrá křižovatka na sněhu.